Ultrasound is well known as a tool for human body exploration. It is also, however, essential for car manufacturing. Ultrasound is used to inspect weld quality by the so-called non-destructive method. An average car body contains up to 5,500 welded joints. Princip je takový, že akustické vlny o vysoké frekvenci nám procházejí materiálem, v našem případě solarovým bodem. Tyto vlny se odrážejí od konce materiálu, případně dříve, jestliže narazí na vadu. If the ultrasonic waves reflect inside the weld, it indicates a weld defect. Třeba takový studený spoj, kdy plechy nejsou dostatečně svařené. Příčina může být v poruše frézování. Svařovací kleště jsou opatřeny elektrodami, které se musí po určitém cyklu bodů ofrézovat kvůli průchodu proudu. The weld joints are inspected during manufacturing. All defects must be found before the car leaves the welding shop for the paint shop. If a defect is detected, a welding engineer takes the proper actions. Another method, a bit more challenging and costly, is the destructive method. Každý svarový bod obsekneme ručně pneumatickým kladivem. Z ostatních svarových spojení odebereme vzorky, které dál putují do naší laboratoře. The prepared samples are then examined under a microscope and via special software. Both the ultrasonic and the destructive methods pursue the same goal: to deliver to the customer a reliable car in the best shape. Škoda. Simply clever.